A o tom teda mířím to, že vy jste udělali tu iniciativu Míra spravedlnost, tak možná připomenutí toho příběhu, jak to teda vzniklo a co je pro tebe ten pohnutek, protože to je dost unkomfortní zóna. Jakože. To je, no, hele, začala ta invaze. My jsme třeba ubytovali doma vlastně tím, že ten zámek, byť je teda vybydlený, tak se dá trošku zařídit starým nábytkem a malinko se zprovoznil, takže tam pak byly vlastně až do září tři rodiny, které tam bydleli. Jedna tam bydlí až vlastně dosud, teďko v jiné budově toho areálu. A to mi přišlo jako taková vlastně automatická pomoc hned na začátku. No ale přitom jsem sledoval samozřejmě ty události, taky v návaznosti na ten radar. Mě tyhle ty věci zajímaly vždycky trošku třeba víc než ty zdravotnický, řekněme. Takže to jsem sledoval. Najednou jsem měl pocit, že ty argumenty se dost opakujou a že ta situace, podle mě furt se to jako hrotilo, nemohlo být prostě žádný jednání, i když na tom jaře to chvílema vypadalo, že by třeba nějaký jednání být mohlo, něco zprostředkovával Izrael, něco Turecko, ale vlastně to hrocení pokračovalo a jsme tu a tam, teď mluvím já a ty další lidi z té iniciativy, tu a tam se každý k tomu vyjadřoval zvlášť, ale vlastně se mi zdálo, že ten hlas z té veřejné debatě zase, když řeknu, tak není vlastně dostatečně slyšet. Jsou to jako jednotlivci, ale to unizono, který říká, že jediný způsob, jak tu válku ukončit, je vítězství Ukrajiny, tak to byl prostě hlas, který tady celý rok dominuje. A po tom roce té války, kdy, nevím, jestli je na obou stranách 250 tisíc nebo 300 tisíc mrtvých, celkem jich je okolo 500 000 nepochybně už, a převažují Ukrajinci a taky dost civilisti. A plus ty roky od 2014, že jo, do toho konfliktu? No a teď nebo jestli to je v těch číslech? Ukrajina má prostě zabranou pětinu území nebo kolik a ty boje vůbec nemají na horizontu žádnej konec. Ani jedna ta strana vlastně nemluví nějak naléhavě o tom, že by se to mělo začít řešit zase u jednacího stolu, jako se baví třeba normální lidi. No, tak jsme si řekli, já jsem měl napsaný takový text, který jsem nakonec nikam neposlal a pak, když se na mě obrátil Jan Kavan s Václavem Hořejším, profesorem imunologie, tak shodou okolností tam je teda ta linka. Srdečně zdravím na a zvu na rozhovor, ale v klidu, jo. V klidu a míru a spravedlnosti. Moc rád. No, tak oni se mě obrátili, jestli bychom se vlastně do něčeho nepustili. Viděli mě v nějakém vystoupení a řekli si, pojďme se zkusit už dát dohromady. Já jsem vzal ten text, začali jsme ho ještě připomínkovat s dalšíma lidma. Vznikla tahle iniciativa Mír a spravedlnost, která má za cíl zkusit vrátit do té veřejné debaty jako legitimní postoj to, že se to, ten konflikt dá přece řešit taky jednáním. A my nepředjímáme, jak to jednání dopadne nebo jak má dopadnout, tomu se ta iniciativa vlastně snaží vyhnout, protože jsme jako poslední, kdo má tohleto přece přesně vědět. My jenom jako občani říkáme, pánové nahoře, politici, experti, diplomati a tak dále. My od vás chceme, ne abyste tu válku vyhráli na bojišti, my chceme, abyste bojovali u jednacího stolu, protože to nestojí nikoho žádný životy a neníčí se u toho země a nemají z toho prostě zisky zbrojařský průmysly. A ekologická stopa se zvětšuje, no, klimatická. No a ekonomicky... CO2 války. Tak, ekonomicky to neprospívá dost možná víc těm zemím, který ty sankce uvalili, než těm, na které byly uvaleny, že jo? Přesně, a tohle bychom vlastně rádi vyhodnotili po tom roce. Pojďme se nechovat jako chaotický vláda v covidu a pojďme po roce nějakých opatření a nějakých rozhodnutí si říct tak. Tady máme bilanci takovýhle územních ztrát, takovýhle prostě sankcí, které fungují nebo nefungují, takovýhle množství lidí, kteří zemřeli. A co dál? Jaký je ten plán vlastně? Pojďte nám vy, který to reprezentujete a který to prosazujete, aby se pokračovalo ve válce a posílali se tam ne už prostě peníze, zbraně, no, ale aby jako výkonnější tanky a teď už i prostě stíhačky a výkonnější rakety s delším doletem a všechno možné. To znamená, aby ten konflikt vlastně pořád narůstal a ta druhá strana bude taky přece tím pádem narůstat. Čili my jako máme obavu z té eskalace. Máme obavu z té eskalace a pravdě řečeno nemyslíme si, že to Rusko zabalí.
Takže si myslíme, že je potřeba, i když je Rusko agresor, přimět ho k tomu jednání a ta úloha toho Západu, jehož součástí se cítíme být, jo, v té iniciativě, to není žádná prostě proruská bojůvka, jo. Ale my jsme jako kritickou součástí toho Západu. Ostatně Západ je přece Západem mimo jiné zejména tím, že umí být sebekritický. To neumějí všechny civilizace. A ten Západ na tomhle tom vyrost, to je prostě ten odkaz toho osvícenství, který beru furt jako věc, která tvoří na tom Západě docela jako podstatnou integrální součástí civilizace. No, a tak si myslíme, že je zkrátka potřeba, aby jsme k tomu ty politiky zkusili jako přimět, aby se k tomu jednacímu stolu vrátili. No. K tomu nám má pomoci množství podpisů lidí, který oslovujeme. Přidalo se docela dost i známých lidí. Teď máme nějakých 11,5 tisíce podpisů, což musí to narůstat, to znamená, musíme být přítomní v médiích. Ta iniciativa musí vyvíjet nějakou činnost, ale my nejsme financováni z Ruska, jak si možná část příznivců té války myslí. To může říct každý dneska, že není financován. No to může říct každý, ale on jako, na nás je to dost vidět, že... To je strašný. Těžko se hledají slova, co? Nebo jak na některé věci se i těžko... Ne, jako cítím to tak, jako, víš, jako, nebo... Já to znám i sám, ne, jako, že vlastně mír přeci by, jako, by měl chtít každý, že jo? A teďka vlastně jako... Najednou to sleduju to i tady s hosty a v rodině a s přáteli, že najednou si myslí, že mír se jako dá vybojovat tím bojem. No, ty si pletou mír s vítězstvím, jako lidi docela často se mi zdá v té debatě, ale že říkají, no mír bude, až se Putin stáhne a vypadne z těch okupovaných území, jako kdyby to takhle fungovalo v nějakém oboru lidské činnosti, tak jako... Válka není přirovnatelná ke sportu, ale oni to ty dva sportovci taky prostě oba dva chtějí vyhrát. Teď musí přijít někdo, kdo nebude jednomu pomáhat, ale řekne dost. A teď ta úloha toho Západu, to jsem předtím nedopověděl, v našich očích je to, aby pomohla té Ukrajině v tom vyjednávání potom, aby tou autoritou toho jako západního světa se vyvážila, řekněme, ta nerovnováha, která mocenská, ekonomická, početní, která mezi Ruskem a Ukrajinou jako dost viditelně panuje, že jo, tak aby tam ten Západ vlastně přispěl svojí diplomatickou erudicí, zkušeností, talentem, vyjednáváním. Ale na tom bojišti, hele, myslím si, že to bude prostě, že hrozí, že to bude nadlouho a že se to může rozšířit, ten konflikt. Je to smutný, osobně si to myslím taky, je to jeden z mnoha těch úplně nejhlavnějších důvodů, proč vznikl inovace republiky. A znamená, nebo improvizoval, ale připomenu jeden rozhovor, který jsem dělal se syrským uprchlíkem, s Ramem, který tady najdete v playlistu a kde byl pro mě jeden z nejtěžších rozhovorů, protože on mi vlastně furt odpovídal jako láska a mír, jo, a vlastně furt dokola mi to říkal. A pak říkal vlastně už před rokem, že když se to nezastaví teď hned, tak to bude na strašně dlouho. A že vlastně mu to ukazuje jako ty souvislosti v Sýrii, kdy si myslí, že to fakt, že tomu nemohli uvěřit, že to za 14 dní končí. Ne. Pak se bomby a oni prostě byli donuceni odejít. Nechci tady to, ale je to proto tato laboratoř, že vlastně se snažím přes ty příběhy a občanský názory a odborný názory hledat jako a podporovat ten dialog. Nicméně, já možná tohle, o čem tady takhle víme, tak dám ještě do další otázky a to je, že na podzim Bezpečnostní informační služba udělala takovou tu základní zprávu, co dávají na web, úplně pro veřejnost. Jo. Nevím, jak moc je to PR, jak moc je to jako fakta, nevím. Ale je tam napsaný, že vlastně jsme jako hodně zaměřeni na ten konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou a že nám vlastně jako utíkají ty vazby mezi Spojenými státy a Čínou. A tohle je oficiální zpráva B. Já jsem to probíral třeba s panem generálem Šedivým jako v rozhovoru.